Ahoj všichni, chtěl bych se vám představit, mé jméno je Petr Zámorský. Od příští sezóny budu oblíkat váš dres, takže doufám, že se na příští sezóny těšíte stejně jako já. Zároveň bych vám chtěl popřát hezké léto a doufám, že začátkem sezóny se vidíme na stadioně v co největším počtu. Mějte se.